Já vás tady vítám, nacházíme se v našem showroomu firmy Intos, který je v Táboře. Je to showroom zaměřený na laserové řezání a ohraňování. Nacházíme se dneska tady na akci Open Houseu, je to již druhý ročník a to, co tady dneska můžete vidět a to, co tady prezentujeme, tak jsou živý ukázky na strojích, odborné přednášky a samozřejmě i další předvedení novinek, které tady dneska máme k dispozici. To jsou nový ohraňovací lisy, nástroje firmy Trumf, který budeme schopni už nabízet a je to nová řada, která bude k dispozici. Chtěli bychom vás pozvat na příští ročník a moc poděkovat všem partnerům, kteří se toho zúčastnili.